vydržíme chvilku, podtržíme, tak víno podržíme to. Míro tomu váhu, k tomu váhu. A já to, takže tu váhu, jakoby, jo. To... Ale já si myslím, že se to můžeš opřít, aby víno se na to zaměstnit. Ale už se může stát, že to prdne. No, já vím, já jsem tady připravený. Použijeme pozor, jo? No. Už to je to prdá. Ale možná, kdybychom tam zkusili udělat malinkatou díru něčím novým, něčím špičatým. Možem, když to nebo možná. Ale možná špičku nože. Co? Kdej ovšemu. Já mám nůž na klíčí, když to Míro předvíčíš. Musíš mu... Myslíš, že mám pojď se šipě. Ať se vidíte. Ozvám tři, dva, to byl dobrý nápad, ty takové jedním, že mám to. To je to kobra. Zvednou to víno? Ne. No, je to. No, a je to. A tady ho boží máš, na to máš šlup líne. Lády se u toho naleděl, ale... Ty jsi měla chodělat do žádky na výše. Jak kurva, ty se to neslo. Kolko, dobrý. Dobrý. Stop. Tam má terby.